Třebecký hřbet na východní straně směrem k Moravské Třebové prudce klesá a tvoří skalní stěny. Jedeme-li po silnici směrem k obci Hřebeč, můžeme si tohoto skalnatého útvaru povšimnout. V době 30leté války, zhruba před 400 lety, se nedaleko odtud ve vysokém jedlovém lese utábořil švédský jezdecký oddíl vojáků. Když byli Švédové napadeni císařským vojskem, dali se na zběsilý úprk. Nepovšimli si prudkého srázu a zřítili se do hlubin. Koně i jezdce pohřbilo kamení a hlína. Ještě po desítkách let lidé při těžbě dřeva na úpatí skalní stěny nacházeli podkovy, ostruhy a jiné pozůstatky po mrtvých.